No, jo, takže žádný kraviny a přijez domů, jo, jak prorazíte, tak přijez. Poděkuji za všechno. Hele, Lešku, jo? Tak já zase naháním Romana. Uj, ty vole, musí nám bulit pod oknem, dobytek jeden. Cítíš to, Romo, Domčo? Cítí. Musí nám dobytek bulit pod oknem. No, je to víš, že ne. Elza si škrtla, Elza si škrtla cíko. Teda Elzinko, ty závisláku. What you wanna do this? I don't know if it's not like that, man.
To, co jsem ti teď říkala. To je si nějakej to, ne? Mimoza. Get the hell off me! It's your funeral, asshole! You just made me... Come on, asshole, then fight! I need this more than you, I think. Who is looking for me? Adam, man. Adam! Give me your whip, fool. Thank you.